divoký západ přichází zákon. A teď načneme zábavu z jiného soudku. Jestliže se neomluvíte, promluvíme Smith and Wessony. Které jsou zavěšeny pro klatě nízko. Ale obávaný padouch chystá zákeřnou léčku. Lihovina! Neodcházejte! Já se vrátím. Se mnou přijde zákon. Limonádový Joe aneb koňská opera. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.